Bohátka o Černožluté Popelce má skvělě... Do dosahuje Hetricku. No! je pojď na 50 letech zpátky. Do do si dovolil Robert Kysa... Já, no zvedalce, a Plzeň má svůj titul! Dobrý den, turnaj Best on Best je zpět. Po letech dohadů známe první jasný termín návratu nejlepších hokejistů světa na mezinárodní scénu. Zahrají si pod pěti kruhy v roce 2026 v Itálii. Oznámili to společně představitele NHL a Mezinárodní hokejové federace. Můžeme nyní stoprocentně počítat s účastí hráčů NHL na olympiádě v Miláně a jaké faktory přispěly k dohodě? Posloucháte Hokej bez červené, podcast o českém hokeji se šéf komentátorem ČT Sport Robertem Zárubou. Přeju vám krásný den, vysíláme 115. díl, nebo přesně řečeno my ho nejdřív natáčíme, pak ho pustíme ven. A dneska se vrátíme k tématu, které jsme probírali, Petře, dva měsíce zpátky. Tak. No ale s tou novinkou se musíme zkrátka trochu víc zaobírat, takže je to velká zpráva. A taky musíme rád do kontextu olympijské hry a světový pohár, a ten rytmus, který zatím má rozdílné představy, nebo o něm panují rozdílné představy tady a za mořem. No a jak jste pochopili, dnešní díl, v kterém nabízíme všechno, co se nám do vysílání buď nehodí nebo nevejde, připravil a uvádí Petr Musil. A společně vám přejeme, ať se vám ten díl líbí. Příjemný poslech. No, a teď už můžeme zodpovědět uh, tu hlavní otázku našeho předchozího podcastu, který jsme točili, tuším, v listopadu. Mm. A ta hlavní otázka tenkrát zněla: dojde dřív na turnaj Best on Best pod pěti kruhy nebo na světovém poháru? A m, tím, že plánovaný turnaj nebude se jmenovat Světový pohár, plánovaný turnaj uh, od NHL, tak můžeme říct, že uh, tedy první uh, turnaj Best on Best uh, po tom návratu bude na Olympiádě 2026 v Miláně a Cortíně Dampeco. Následně pak budou hráči NHL startovat i na hrách v roce 2030. Působí na vás dohoda NHL a Mezinárodní hokejové federace, že je teď definitivní? Ta dohoda na rok 2026 vypadá docela festovně, ještě bych byl opatrný ohledně roku 2030, ale e, protože IHF se snažila ty dva termíny spojit a udělat ten výhled delší, aby se to neřešilo před každými hrami, což byl problém Soči. 2014, že se to pak začalo dojednávat individuálně na každý ten jeden olympijský termín, vlastně na jednu tu olympiádu, což terminologicky je to čtyřleté období, tak aby se tomuhle IHF vyhnula, tak, ale vlastně i NHL, i pro ní to bude užitečné mít jasno v téhle otázce, tak ty dva termíny jsou spojeny. Nicméně, myslím si, že olympijské hry 2026 jsou prakticky dojednané. Tam jak řekl Gary Batman, domluvili jsme zásadní věci, ty jsou vyřešené, a zbývá doladit detaily. Takže krachnout to může jedně na nějaké drobnosti, na nějakém detailu, pokud by se ten detail nějak hodně vzpříčil v hrdlech majitelů klubů, kteří ještě poslední do toho mohou nějak zasáhnout. Ale s ohledem na to, že delegovali tyhle pravomoce na Garyho Batmana, tak se to nezdá tentokrát být pravděpodobné. Musel by zasáhnout vyšší moc, tak jako v případě covidu a Pyeongchangu, byť ta vyšší moc tenkrát přišla NHL a to je zřejmé, přišla vhod. Jde také o příslip dlouhodobější kooperace všech e, třech stran, to znamená NHL, Hráčské asociace, NHL a IH, IHF. I -I -F. I -I -F? <laughs> jo, říkáte to dobře. Teď už jo, co se poprvé řekl, ale teď už, teď, už, jsem to řekl správně. <laughs> jo, já s tím taky bojuju někdy v tom rychlém textu. Vypadá to, že ano, že tentokrát byla zjevná snaha se dohodnout. Za u jednacího stolu se setkali ze dvou třetin noví vědnavači, Luke Tardif a Marty Walsh. A tomu jednání to dodalo novou dynamiku. Možná se k tomu pak dostaneme personálně, to velmi občerstvilo, ten jednací stůl, to za prvé. A za druhé, podle těch informací, co teda mám, tak zjevně nikdo nechtěl mít Černého Petra. Nikdo nechtěl říct, u nás to jako krachlo, u nás to neprošlo, respektive aby ti dva řekli, no my jsme jako všechno splnili, ale Neprošlo to přes toho třetího, tak tuhle pozici nechtěl nikdo z těch tří vědnavačů a každá z těch tří stran tedy z něčeho ustoupila, něco se snažila vyřešit. IHF hodně zapracovala taky na uh, MOV, uh, tam došlo k velkému posunu a... Uh, ta nová administrativa e, pana Bacha, který teď vede Mezinárodní olympijský výbor, tak e, sklízí hodně kritiky, tak možná tady v tomhle tom si připíše kladné body, protože ukázala daleko víc pružnosti než e, ti předchůdci. Já nevím, jak moc se to tam teda obměnilo, ale každopádně to poučení z těch dvou her bez NHL e, 2018 a 2022 Možná změnilo i trochu ten rigidní pohled e, Mezinárodního olympijského výboru v těch otázkách, které MOV nechtěl, vlastně nechtěl opustit, v těch pozicích byl velmi, velmi, tvrdý a nakonec to vedlo k tomu, že NHL jako ztratila zájem, ale i z jiných důvodů, k tomu se ještě vrátíme, z jiných důvodů prostě tam nebyla, nebyla snaha jako úplně toho, toho víc vstříc. Na tu dlouhodobější kooperaci nebo spolupráci jsem se ptal i z toho důvodu, že Lik v vlastně na tiskové konferenci i oznámil, že je tam snaha prodloužit tu spolupráci dokonce pro Salt Lake City v roce 2034. Takže on asi si musí být, nechci říct jistý, ale musí být sebevědomý ohledně toho, že, že ta spolupráce je, teď má nějaké pevnější základy, než to mu bylo do posud. Já si myslím, že se porazilo směrem k NHL líp vysvětlit, o co vlastně jde. Protože představy občas z té druhé strany Atlantiku jsou o evropském hokeji, nebo respektive o organizaci evropského a tím pádem i světového hokeje, jsou trochu zvláštní. Tím, jak to nejde všechno přes biznis, neříkám, že do toho obchod nezasahuje, ale má velký vliv, ale nejde to všechno přes biznis tak to je občas pro NHL těžko uchopitelné. A Liktardiv s tím svým týmem si myslím, že líp dokázal ty věci jako osvětlit, vyjednat a říct jim upřímně, podívejte se, i my máme nějaké zájmy, i my máme nějaké možnosti, my vám jako uděláme jako vstřícné kroky, jako chceme to, ale některé věci prostě nejsou dost dobře možné určitě to jako vneslo do toho, do toho jednání uh, takové oživení. Přes René Fazelem už se pak uh, asi jednalo uh, velmi snadno NHL a to tak, že s ním zametali. Opravdu uh, až nedůstojně. To bylo jako, A bohužel René Fazel si v tomhle naběhl. On má zjevně uh, ne komplex, ale má takový ten styl vyjednávání, kdy je od začátku ve velmi submisivní pozici. Je vlastně jde do toho jako s rovnou v předklonu a ať je, to, ať je to, teda NHL nebo ať je to teď Rusko, s kterým se teda zasnoubil bývalý prezident Mezinárodní hokejové federace, tak on byl vždycky v takovémhle postavení, ne, ne úplně výhodném. A on s tím dokázal vyjednat ten, tu první velkou dohodu, tomu budeš jako přičteno k dobru, protože předtím tam ta vstřícnost až jako přehnaná teda v jeho případě nebyla z té strany IHF a NHL vlastně ale chtěla taky se někde prezentovat na nějakém turnaji světový pohár tehdy. To vypadalo, že bude mít nějakou jakoby budoucnost, ale nakonec víme, že tam byla ta obrovská pauza. 12 let. Takže Lik do toho vnesl takovou jako přímočarost. A taky te, te, s ním není jednoduché úplně e, to brát, takže je tam z té druhé strany, protože on je Kanaděn, on se narodil v Kanadě a hrál kanadskou juniorku a hrál vlastně v kanadském hokejovém systému. A teprve v někdy v polovině 70. let přešel e, do Francie. Takže e, on to zná z obou stran, ten systém. Nebo to prostředí. Takže si myslím, že je takový... E, má ty hrany trošku víc zaoblené, ale zároveň je to vědnavač, který jednoznačně stojí na určité pozici, ale ta pozice je pro NHL přehledná. vyjednává prostě jeden člověk. A zároveň do toho dokázal líp vnést, to se Fazelovi z nějakého důvodu v té poslední fázi nedařilo, vnést ještě ten důležitý pohled a vliv a garance Mezinárodního olympijského výboru, který přebírá část závazků což je nesmírně důležité, protože bez toho by to nebylo možné dát dohromady. Právě jsem se chtěl zeptat, zdá Mezinárodní hokejová federace, získala v osobě Lika Tardifa tvrdého vyjednavače, protože mě to tak trochu naznačil jeden takový vtipný moment z tiskové konference nebo taková situace, kdy Lika Tardif vlastně komentoval tu, tu dohodu, byl zrovna u pultíku, a říká větu, oba jsme trošku přímočaří, nejsme easy guys, to znamená, v překladu bych to asi přeložil jako, není to s námi lehké. A Gary Batman se hned ohradil a samozřejmě s úsměvem nebo se smíchem řekl, mluv za sebe. E, tak <hým> na to se chci zeptat, zda opravdu s Likem Tardifem to není jednoduché, nebo možná jestli to je na obě strany. Asi jsou tu trošku dva kohouky na jednom smetišti a každý je trošku tvrdohlavý. My když jsme dělali rozhovor v Tampere po mistrovství světa, loni tak já jsem z něj měl ten dojem že do toho chce vnést takovou tu neústupnost kterou on kterou on určitě má ale zároveň neústupnost v zásadních jako věcech že bude hájit opravdu zájmy v tomhle případě protože světový hokej je de facto takovým kompromisem mezi profesionální soutěží, která je zcela úplně mimo systém, to je NHL a tím zbytkem, který se snaží o nějaký mezinárodní hokej, o nějaké mezinárodní soutěže, o, nějaké, o nějakou organizaci. A tohle bude vždycky kompromis. NHL potřebuje ty hráče mít, vlastně z tohoto systému je nabírat, ale zároveň chce stát úplně mimo tenhle systém a nechce s ním v určitých otázkách mít nic společného. A tohle není úplně lehké jako vybalancovat, tenhle ten rozpor. A tardiv do toho jde teda se znalostí obou těch stran. Řekl bych, že je to dobrý, kvalitní, tvrdý vyjednavač, ale umí včas ty hrany zaoblit. A já jsem právě byl zvědav, protože v tom rozhovoru, který jsme vedli, já jsem se optal právě na vztahy s NHL a na tom, jestli se podaří dojednat účast hráčů na olympijských hrách. On to vyhlásil za první prioritu, ale to předtím dělal Fazel taky a ten spíš to bral jako takové očekávané mediální vyjádření, ale Ulika Lika Tardifa jsem měl ten pocit, že to tím fakt půjde a že do toho dá všechny své diplomatické schopnosti a všechnu páku, kterou na NHL má. A těch pák teda není moc, nebo ta páka nemá moc jakoby, velký rozměr, ale, ale nějaká, nějaké argumenty tady jsou. A Liktardy vzjevně to, zjevně to jako zvládl. A nevím teda Gary Batman, jestli, jestli on teda se nepovažuje za toho, za toho easy guy, nevím, rodák z Queensu, prostě z New Yorku, tvrdý obchodník, který dokázal opravdu neuvěřitelně obchodně a marketingově NHL pozvednout. A dneska je to vlastně nejdéle sloužící šéf jakékoliv profesionální organizace v Severní Americe, hmm. že on půjde do 32. sezony, než skončí, tak já myslím, že On to bere už taky trošku s nadhledem, ale i pro ně je důležité, aby odcházel a za ním byl tenhle ten bod označený zelenou fajfkou. Aby to nebylo něco, co předává svému nástupci jako nevyřešený problém. Takže tento, tento bod si myslím, že Gary Batman bude chtít mít zajištěn, než odejde, než opustí tu funkci po 32 letech. Samozřejmě hlavní věcí, která se řešila, to byla ta finanční stránka, to, to, to znamená to zajištění ano. E, jako hráčů. E, teď, jdeme, teď jdeme do prosetalíze konečně. Ano. Jaký výsledek jednání je ohledně pojistek hráčů, dopravy hráčů a jejich rodin? E, co o tom víme? Víme o něco bližšího po této tiskové konferenci? E, jsou tam celkem čtyři položky, které jsou finančně zcela zásadní a o kterých se vždycky debatovalo, ať už to bylo před olympijskými hrami v Naganu, kde vlastně už v roce 1994 začala ta debata o startu hráčů NHL na olympijských hrách. Vlastně i pro nás v té době to bylo úplně neuvěřitelné, že něco takového by bylo možné. Do té doby vlastně jsme, my, my, jsme vyrostli v té éře takzvaného amatérismu na olympijských hrách potom postupného otevírání, potom byl velký předěl, byl start uh, Dream Teamu basketbalového na olympijských hrách v Barceloně 1992. A to byla vlastně inspirace pro... On ten basketbal vždycky, Garyho Batmana vždycky jako hodně jako táhne. Vždycky to hodně ho inspiruje. To je mimochodem případ těch, toho turné čtyř zemí. Ale Tohle vlastně byl takový jakoby předěl a najednou se začalo uvažovat o tom, že by to šlo i v hokeji a najednou se to povedlo. A najednou se z toho stalo pravidlo, ale dojednávalo se to obtížně vždycky. A z počátku MOV toho hradil poměrně dost, no ale pak řekl, no jo, ale ono nám to za stolik jako nepřináší. Takže se začaly ty jednotlivé vstřícné kroky eh, jak, jakoby zastavovat. A začalo se znova řešit, jo, my vám platíme pojistky vašich kontraktů. Proč? Jako, ti kluci tady chtějí hrát, to je to prostě jejich právo a vy, prostě my musíme jim pojišťovat kontrakty. A řeknu, no, když nám to nepojistíte, tak my je neuvolníme. Oni tady mají profesionální smlouvu. Že? Teď do toho šla NHLPA, jako hráčská teda asociace, asociace, asociace hráčů, která hájila zájmy těch hráčů, ale zároveň tam to je, jako jaksi palba z dvou stran, protože uh, hráči chtějí mít ty kontrakty jako zajištěné nějakou smlouvou pojistkou v případě zranění na olympijských hrách, ale zároveň tam chtějí hrát. Takže oni tlačí na to vyřešte to, domluvte se nějak. Jo? My to my, my chceme hrát. A přesně no, tuhle pozici měl Marty Walsh. Mě přišel a, mě přesně a, no, mezi dvěma. Ale, mezi ale, jo, jo, ale, ale Marty Walsh, uh, jestli jsem to dobře pochopil, tak uh, byl tentokrát vstřícný v tom třetím bodě, ke kterému se dostaneme. Hmm. Ale začali jsme těmi pojistkami, takže ty bude hradit společně Mezinárodní olympijský výbor, částečně Mezinárodní hokejová federace a částečně Národní olympijské výbory neboli jednotlivé hokejové federace v, v zemích. U nás tedy Český ledního hokej. Ale důležité je to rozdělení, že se to už nevalí na hrb jedné té organizace hmm. nebo jednoho toho subjektu, ale protože jsou to asi nejvyšší ze všech těch pohledávek, tak tak je dobře, že se to vlastně rozdělí a ten, ten náklad na pojistky kontraktu NHL bude sdílený mezi víc organizací, víc subjektů. V jakém poměru to přesně bude, nevíme. A nevím, jestli se to někdy dozvíme. Možná, jo, protože zase jako, to nemělo být tak tajné, ale zatím je jasné, že se to nějak rozdělí. Detaily budou dořešeny později. Ale jestli to bude po třetinách nebo nějakých, těžko říct. Pak máme druhý kontroverzní bod a to je výkup lístků. Ono se to nezdá, ale za Reného Fazela to dělalo 4 miliony dolarů na olympijské hry. To je docela, jako, to je částka, na kterou se každý, každý šéf sportovního orgánu musí zamyslet. A to tedy přebírá organizační výbor olympijských her. Tento jakoby vyčlení ty vstupenky a tím je to jako saturováno. Takže tady, tady vyšli vstříc organizátoři, ať už teda olympijský hry v roce 2026, 20, nebo potažmo to zřejmě dostanou k, k nějakému uvážení organizátoři těch příštěr. Proto říkám, že je tady rozdíl mezi rokem 2026, kde si myslím, že to padlo. Jo? U toho jednacího stolu totiž nebyly jenom ty tři strany, ale zároveň to bylo předjednáno právě s Mezinárodním olympijským výborem a s organizačním výborem her uh, v Miláně. A v Cortině, ale hrát se bude OK v Miláně. E, takže to je další důležitá uh, vyřešená boložka. A uh, třetí důležitý bod je uh, náklady na pobyt cestu hráčů. Tam uh, si NHL uh, vyjednala dost uh, velkorysé podmínky. Že to byly ty čárty, speciály uh, pro hráče. To byla první jako drahá záležitost ubytování, ubytování jako dalších rodinných příslušníků a tak dále v pětihvězdičkových hotelech. No a tady zase Marty Walsh musel asi trochu uznat, že ten jejich tlak na to, aby to bylo fakt jako v tom nejvyšším komfortu, asi se do toho rozpočtu úplně nevejde, té, té akce. A nakonec se ukázalo, když teda tady Využili, teď nebudu říkat přesně, které ty strany, ale využili toho, že Marty Bolšev vlastně nový nastupující šéf odborů v NHL, tak se někteří lidé zeptali přímo hráčů a oni říkali: Ale my jako na nějakém pětivězdičkovém hotelu netrváme, to pro nás není, my chceme hrát. Jo, a naopak chceme být v olympijské vesnici, my chceme být součástí jako té olympijské rodiny, tak jako to bylo, tak jako to mají, já nevím, tenisti, golfisti, tak jako to mají ti ostatní dobře vydělávající profíci. Tak my to chceme mít stejný. My, my vlastně tam kvůli tomu jedeme. my tam nejdeme jako si užívat nějakého wellnessu v jako uh, šeratonu. Takže uh, z tohohle hráči ustoupili. A to hodně pomohlo taky k tomu, aby to bylo uskutečnitelné a nikdo se nemusel zabývat další, jako dalším jako šíleným rozpočtem právě na, na, na tohle, jako na ten komfort. A ještě je tam jedna důležitá věc a v tom byl zase Mezinárodní olympijský výbor neústupný a vlastně i IHF hájila stejné stanovisko. Pro nás není jako hráč NHL a potom nějaký povl, který není v NHL a má mít teda nějaké jiné podmínky. Pro nás je to účastník olympijských hrad, tam musí být rovnost mezi nimi. Takže i tohle jako pomohlo, myslím si, že tady se udělal velký kus diplomatické práce z té evropské strany, že NHL z tohle ne ze všeho teda, ale uskromnila se trošku v tomto bodě, že není nutné jako asi úplně mít Uh, takový přepěch jako to bylo na některých těch předchozích olympijských hrách. No a pak tam byl ještě čtvrtý bod. Já vím, tyhle ty tři, vím, že byly zásadní. A jak bylo řečeno, už uh, no, při tom jednání zásadní věci se vyřešily. To, to jsou především pro mě tyhle tři body a detaily budou dojednány později. Já bych jen doplnil: uh, slyšel jsem uh, právě na tiskové konferenci, kdy Liktardiv. Uh, Naznačil, že jsme v půli cesty, například právě s výhledem na rok 2030 na, na Olympijské hry, v půli cesty, co se týče právě té finanční stránky, těch pojistek a, a tak dále. E, protože to na, ro, do... na Teď... rok 2026 je to zajištěné, ale ano. 2030 je přece ještě nějaká nejistota. Může znovu vzniknout nějaký problém, že najednou Mezinárodní hokejová federace zjistí, no, mění se nějakým způsobem podmínky a už na to nemáme a už to budeme znovu řešit a bude problém. E, já si myslím, že to bude součást vyjednávání o světových pohárech. Mm -hmm. Že tohle bude e, součást té agendy. S tím ale pozor, teď je třeba říct jednu věc důležitou, že tohle se IIHF povedlo, oddělit ty dvě agendy od sebe. Pojďme vyjednávat, my se nedohodeme na světovém poháru, tam tam ta dohoda není, ale pojďme se dohodnout na olympijských hrách a pojďme teda řešit teď olympijské hry a nechat světový pohár na později. A to se povedlo. A tohleto oddělení si myslím, že hodně přispělo k té rychlé dohodě. Protože on i na NHL byl velký tlak od hráčů, protože to, tahle generace je ztracená v tom, že vlastně nemá mezinárodní konfrontaci. Jo, Conor David hrál. Na Světovém poháru 2016 za tým Severní Ameriky, ten tým těch mladíků. Když byla Olympiáda v Soči, tak mu bylo 17 let, tak a to ani nemohlo nemohl. Jo, a a takových hráčů je tam uh, je víc, my se k ním vyjmenujeme ty největší hvězdy, nebo alespoň některé z nich v závěrečné pětce. Ale tahle, tahle generace už nutně chtěla hrát. jako Když to vlastně dostali všichni od roku 72 nebo 76, tak za to půlstoletí tohle byl jako první vrch vynikajících hokejistů, který nemohl vybojovat olympijskou medaili pro svou zem. Nemohl, jo, může hrát na mistrovství světa, to je pravda. A to se všem víceméně povedlo, ale přece jenom oni chtějí mít ten turnaj nejlepších. Takže tam byl velký tlak a opravdu byla enormní snaha se dohodnout, a je skvělé, že si teda vysvětlili a potkali se ty, dvě, ty dva světy, neboli možnosti Mezinárodní hokejové federace a představy NHL. To se, to se potkalo a v tom roce dva, 2026 se zdá, že to dopadne. Já ještě opravdu jsem pořád uh, trošku opatrný s tou definitivou, protože uh, no, rada guvernéru občas umí najít jako právní jako cesty k tomu, jak to, jak to, jak to zničit? No. Což se povedlo, ale v tom roce 2018 bych řekl, že byla vůle opravdu to, to jako stopnout. Nakonec ty události dali NHL za pravdu, je třeba říct, ale v té době, kdy se to rozhodovalo, tak to bylo 50 na 50. Že ten COVID bude, nebude, bude to tak, bude to tak. Jo. Takže bylo to, bylo to vizionářské rozhodnutí, ale řekl bych, že přišlo NHL jako vhod, že, že to prostě udělali rádi, že to, že to zrušili tu účast. Mně se ještě líbil moment, bych to krátce doplnil, Gary Bettman vlastně se úplně vymezil určité finanční stránce, dal to toho ruce pryč a vlastně říká, že jakkoliv zodpovědná za náklady je, je ta druhá strana, jak už jsme zmiňovali, Mezinárodní federace a Olympijský výbor, asi chtěl mít klid na klidný mobil, nechtěl, ať chodí do e-mailu a bylo vyloženě zřetelné, že se od toho distancoval. No a teď k pohledu hráčů, což jsme taky nakousli tak Conor McDavid hned reagoval na tu dohodu se slovy byl jsem na toto téma hodně slyšet, cítím, že je to pro hokej důležité, protože se snažíme rozvíjet hru nejen doma, ale i na mezinárodní úrovni. Jde o skvělou zprávu. No a hodně slyšet byl samozřejmě i Nathan McKinnon, který dle jeho slov vyrůstal a snil o tom, jak by vypadal kanadský tým s ním a například s Crosbym a tak dále. A o dvě olympiády už přišel, tak teď chce alespoň jednu nebo dvě, než ukončí kariéru. Takže to byly prohlášení největších hvězd. No a na té tiskové konferenci to hodně rezonovalo. Obě strany zmiňovaly to, že bylo důležité to hledisko, ta touha těch hráčů. Byli hlavními tahuny taky hráči na cestě k té dohodě, nebo šlo... Právě o tu finanční stránku, kterou jsme zmiňovali, co třeba převážilo? Ne, nic, obojí. Obojí, obojí. tomu pomohlo. Uhum. A to, to se nedá jako uh, úplně zvážit přesně, nebo změřit, který ten tlak, anebo které to řešení vlastně tomu nejvíc pomohlo. Uh, myslím si, že i otázky těch vědnavačů by byly, teda respektive odpovědi těch vědnavačů by byly velmi subjektivní. Možná tomu paradoxně pomohlo i to, že hráči z NHL nepřestali jezdit na mistrovství světa. Že hledají tu konfrontaci, ono v tom roce 2018, kdy došlo teda ke zrušení té účasti NHL na olympijských hrách, tak bylo přes 100 hráčů z NHL na, na, světovém šampionátu. A mm, myslím si, že letošní mistrovství stav v Praze dostává z tuhle informací další jakoby raketový pohon směrem do Evropy, že hodně hráčů bude se chtít jet ukázat a zrovna do Prahy a do Ostravy, což jsou velmi oblíbené destinace zámorských hráčů. Takže v tomhle si myslím, že to je i pro ten šampionát, který nás čeká, jako výborná informace. A myslím si, že i ten kanadský trenerský štáb dostane nějaké složení, které bude reflektovat to pozdější budování celého toho kanadského štábu a týmu, pro olympijské hry v Miláně, protože pak už zbývá jenom mistrovství 2025. A, a, je, a jsou ty hry, takže jenom vlastně dva velké turnaje. Tak i tohle to třeba, i tahle ta drobnost jako pomohla. A hráči tomu pomáhají tím, že pořád jako baží po té mezinárodní soutěži, která by je porovnala, ty nejlepší mezi sebou. Tohle je je jako velmi silný impuls. A proto říkám, že ten tlak hráčů, nevím, jestli to byl rozhodující faktor, ale určitě to pomohlo ujasnit si třeba právě Marty Volšovi tu, tu jasnou pozici NHLPA, že my chceme jako hrát a ty ostatní věci jsou pro nás druhotné, není to pro nás až tak důležité. Pardon, ještě jedna důležitá okolnost, protože za vším jsou peníze, tak ještě bych tady uvedl to, že NHL odpískala dvě olympiády, které byly pro ní časově nevýhodné. Jo. Pro ně třeba Nagano 1998 to byl sportovní krach, ale hlavně televizně jim to úplně ne, ne, neštimovalo, protože ten časový posun v hmm. Ázii je pro Severní Ameriku ještě horší, jak pro nás. A Evropa je pro tu Severní Ameriku časově daleko jako příznivější. Takže, jo, protože když je v Pyongyangu nebo v Pekingu, když je tam 20 hodin, tak uh, v Severní Americe je od 13 míň, tak je tam 7 hodin ráno. Mm. Takže ten prime time, oni tam mají v neproduktivním čase toho dne, takže pro ně úplná televizní katastrofa. Ale uh, olympijské hry, které budou v Miláně s časovým posunem 6 hodin, takže tam už začíná vlastně odpoledne. A když se zápasy posunou na 21 hodinu, tak si budou hrát v 15 hodin v Severní mm. Americe. Mm. Úplně paráda, to je jako daleko lepší tak jo, a, další hry by měly být ve Francii a hokejový turnaj v Nis, tak, tak, to je pro ně úplně jako v pohodě. A i tohle to jako přispělo. Takže a Gary Batman má velmi dobré vztahy s NBC, která má práva na olympijské hry a zaplatila za ně 7 miliard e, dolarů, úplně šílené číslo do roku 2032. Takže i v zájmu NBC, která jistě si k tomu taky řekla své, bylo jasně, my chceme, aby hráči NHL startovali v těch zimních hrách, kde my máme ještě práva, to znamená 226 a 230. To je, to je další důležitý aspekt, který, který musíme brát v úvahu a myslím si, že byl taky v pozadí těch jednání. A já ještě zmíním aspekt utkání hvězd protože to si myslím, že vlastně bude to kolido kolidovat, respektive utkání hvězd, pokud jsem správně pochopil, tak budou odpískána na, na no, určitě. Další, další, další dvě sezóny. Určitě. Takže teď to poslední utkání hvězd, které bylo o víkendu, tak je na nějaký čas poslední. A je tohle taky významný ústupek ze strany NHL? Protože já si myslím, že tam nějaký výdělek určitě taky je. Uh, no, já bych, řekl, já bych řekl, že to je spíš plnění povinností pro mě symbolem letošního All-Star Game je dovednostní nesoutěž Nikity Kučerova, což, která prolétla sociálními sítěmi a uh, myslím si, že sklidila oprávněnou kritiku, protože to byla fakt ostuda. Ale zároveň uh, možná i upřímné vyjádření toho, jak se někteří hráči k těmhle uh, podnikům staví. Přestože o ně je fantasticky postaráno. Je třeba říct, že utkání hvězd je fakt teda utkání hvězd. Že to je jako hollywoodský červený koberec pro hokejisty. Leč, nevím, jestli to úplně jako souzní s tou dobou, v které žijeme a s tím absolutním požadavkem sportovního úspěchu, který na hráčích jakoby vysí a v tom únoru zesiluje pomalu, pomalu zasiluje, takže je to takový fakt zvláštní. Jo? Tady si jedete udělat hezký víkend na utkání hvězd, ale vycházíte a vracíte se do prostředí, kde se od vás očekává něco úplně jiného tady je spíš problém termínu a o termínech asi budeme teď hodně mluvit, protože to se týká pak i těch světových pohárů. Takže ano, utkání vest vlastně jakoby v té podobě skončí a NHL se bude chtít vydat, zase inspirace basketbalem, bude chtít vydat tou cestou těch insezóních, to znamená vnitrosezóních turnajů. Mm -hmm. ten, ten turnaj 4 je takový první pokus, Uh, jak by to fungovalo, ale v NBA to funguje a, a jo, je to prostě uh, je to, uh, je to snaha prostě nějak oživit ten únorový termín, ten, tu přestávku, kterou by tam teda ty týmy měly mít, ale, ale, ukazuje se, že All-Star Game a i ty dovednostní soutěž, to není prostě úplně ono. Ale jen krátce k tomuto tématu. Ve srovnání právě s basketbalem mně přijde, že basketbal možná ze své podstaty Té, té hry je trochu zábavnější, jako no, vyloženě v, v, v tom utkání Tak věc. Uh, Harlem Globetrotters jsou, jsou největší baviči v historii mm, sportu, mm. co já znám. Jo. Já jsem na nich byl v Praze, s bráchou jsme byli, jež, to bylo, ještě byl Václav Klau byl minister financí, tak to bylo někdy v roce 91, 2, nevím, nebo v 90. možná ještě. A já jsem v životě neviděl jako větší sportovní mm. zábavu. To byla fakt jako uh, úžasná komedie, ale zároveň s, ohromnými jako prvky jako sportovních herních dovedností takže e, touhle cestou hokej nevím jestli úplně může jít no hokej je kontaktní sport basketbal hmm. taky ale jako víc je to show ještě, neždy ještě se, neždy se neždy. povede Michigan a Grandlundovka a to jenom těch na různý, různý styl v basketbalu asi je možná větší variabilita tady v tomhle no, e, takže jo to si myslím že že souhlasí no. hmm. Co se týče tedy těch termínů, tak co ještě oznámila NHL, že tedy bude takzvaný turnaj čtyř zemí, nebo přesně se to jmenuje, já si to rychle najdu, Four Nations Face Off. Turnaj čtyř národů. A bude, bude naše hrát... Je hezký, že tady se hraje leta v Evropě v mládežnických kategoriích turnaj pěti, turnaj čtyř, tak teď to má už tak NHL. NHL. Bude hrát kanadský výběr, americký, finsko a švédsko. Bude se hrát, jsem to správně našel, v Montrealu a v Bosnu. No a bude to tedy příští rok, v roce 2025, nikdy v tomhle období, takže v únoru. Tím pádem jsme si odpověděli vlastně na tu otázku, že utkání hvězd padá. No a je to paradoxně třeba trochu těžší cesta teď ke zrealizování světového poháru, respektive kvůli tomu formátu, že se ještě NHL nerozhodla, jak to chce uspořádat vyloženě ten větší světový pohár. No NHL tu představu má, ale tady si právě položili na stůl i v tomhle bodě, ještě než si rozdělili tu agendu Olympijské hry zvlášť, Světový pohár zvlášť, si položili na stůl možnosti IHF a představy NHL. A tady se nepotkali na rozdíl od Olympiády vůbec. Protože NHL už nechce ten letní termín, on je neatraktivní, on si pamatuju, v Torontu na tom posledním světovém poháru jsme byli překvapeni, že vlastně některé zápasy tam ani nebyly vyprodané. Jo. V Torontu hodně zvláštní. A to měli na dlouhou dobu poslední, se to nemohli vědět, že to bude, protože tenkrát se říkalo, že to bude za tři roky uh -huh, a tak. Uh -huh. No ale tenkrát v tom 2016 to, to, bylo jako překvapující. Takže tenhle termín úplně nevyhovuje, přestože v minulosti všechny kanadské poháry, světové poháry byly na začátku před začátkem sezóny. NHL chce jít ale jinou cestou a ten únorový termín se jí zdal dobrý a s tím, že to chtěla opravdu udělat hodně globální, <kly> Připravovala si nějaké kvalifikace, chtěla ten turnaj hodně přenést i do Evropy. A tady narazila. Protože mně by se to třeba líbilo. Já si myslím, že my bychom jakoby v Česku s tím neměli problém, ale obávám se o ty ostatní země. Já třeba nemám, nezdílím tu obavu, kvůli které vlastně to krachlo už v zárodku, ta představa o světovém poháru, který měl být teď. Teď měl být Světový pohár, únor 2024. O tom se debatovalo zhruba před dvěma lety a tomu slobej díl, tomu slobej dva a půl roku zpátky se o tom debatovalo a narazilo to a oni chtěli udělat jednu skupinu za každou cenu v Praze. Mm -hmm. V Autu A narazilo to právě na kolizi s mistrovstvím světa a já jsem přesvědčený, když vidím ten zájem o vstupenky na mistrovství světa, jsem přesvědčený o tom, že Česko by dokázalo... Obělce obě akce, neříkám vyprodat, ale obě akce velmi slušně zaplnit, ale je tu obava z těch ostatních zemí, respektive, jestli by přijeli fanoušci ze Švédska, z Finska, ze Švýcarska, z Německa, z Lotyšska a dalších zemí, jestli by přijeli na obě akce. To už o tom přesvědčený nejsem. Ale z hlediska našich diváků, naše zápasy, to by nebyl problém to by bylo vyprodaný v obojí, protože kdo neuspěl na mistrovství světa, tak by okamžitě chňapnul po vstupence na světový pohár a naopak. Jo, prostě vidět ten národák doma. Ale z, z nějakého důvodu tohle prostě, nebo z těchto důvodů e, toho, té obavy e, z doplnění našich e, diváků v hledišti těmi zahraničními, tak aby byly vyprodan, vyprodané i další zápasy, tak z téhle obavy to tehdy padlo hned v zárodku. A by fanoušci to, že viděl jsem na Světovém poháru v Praze za německý tým Dreisaitla, ano. ale na ten zápas na mistrovství světa už, když to Dreisaitla no nebude, jestli... tak už nepřijdu, protože už mě ti hráči, bohužel, no ne, nezajímají. Zase ty vstupenky nejsou úplně laciné, to je třeba hmm. si přiznat. Jsou, v, ale v relaci k tomu, za co se prodávají vstupenky na mistrovství světa v zahraničí, tam je to úplně, to vychází úplně v pohodě plus minus stejně nebo, nebo dokonce v některých případech i levněji. Ale pravda je, že přece jenom dát pět tisíc za finálový den třeba, jo, což ještě pořád jako je možné koupit si vstupenky na semifinále mistrovství světa jako v Praze. Protože lidi čekají, že jo, co bude. Ono to není jednoduché. Tak dát to plus doprava, plus zahraničí letenka, nějaká ubytování, nějak, nějaké jídlo, to, to, je, to není úplně to už, je, to už jsme na hranici někde střední třídy, jako která si tohle ještě může možná dovolit, ale už to zvažuje. Takže to není jako nějaká masovka. A tuhle obavu, e, tuhle obavu chápu a proto si myslím, že to, tohle padlo hned v zárodku. A stejný problém se řešil hned teda při tom vyjednávání e, o světových pohárech, jak si to představuje NHL v těch sudých meziletech těch olympiád, to znamená 228 a 232. Protože ten únorový termín bude těžko průchodný přes mezinárodní hokejovou federaci. Respektive můj dojem je, že by průchodný byl, ale tady by musela zase tak jako všichni ostatní kompenzují něco nebo kompenzace není správný termín. Všichni ostatní hradí náklady na to, co požaduje NHL ale to není kompenzace. Ale tady by bylo nutné skutečně kompenzovat, tady to slovo je na místě, kompenzovat ztráty evropských soutěží a evropských federací v únoru. To znamená, tam by se museli, tam by musela NHL platit nějakou kompenzaci evropským ligám, musela by, protože není možné dát ty týmy dohromady jenom ze zdrojů NHL. Bylo by v té druhé pozici. Musela by NHL platit kompenzaci federacím a, a musela, tak jako e, Mezinárodní olympijský výbor taky ustoupil NHL v oblasti Vždy, reklamních tak. práv na, na olympijské hry. Mm. To ještě je bod, vlastně, ke, který, ke kterému jsme se ani nedostali. Ale e, tady by bylo nutné e, kompenzovat i e, nějaké ztráty agentuře Infront, e, která pořádá mistrovství světa. Čili to je docela dost zase peněz. A i tohleto NHL jako má teď na stole a nechce se jí úplně do tohohle. ale tak jako ona si vyjednala to, že vlastně i ty předchozí olympijské debaty krachly na tom, do určité míry krachly i na tom, že Mezinárodní olympijský výbor byl velmi striktní v tom, že neumožní NHL jako používat třeba záběry z olympijského turnaje k propagaci NHL. Neumožní uh, propagovat hráče, kteří byli povoláni na, na Olympijské hry. A uh, tohle se změnilo. Tohleto, to je ten vlastně čtvrtý bod toho jednání, který se podařilo zmírnit ze strany Mezinárodního olympijského výboru. No ale stejně tak teď IAF by čekala, že teda podobně bude NHL jako vnímat taky naše potřeby a naše, hmm. říkám naše, myslím tím Evropu, myslím tím ligové soutěže v Česku, ve Švédsku, ve Finsku, ve Švýcarsku, ve všech v Německu, ve všech zemích, které tohle bez pochyby jako naruší, protože ten turnaj by musel trvat nejméně 9, možná 10 dní, nejméně, ale spíš, spíš ještě s protažením na dva týdny a to už je dost velký zásah a hrát ty soutěže proti, no já doufám, že v tomhle se i Extraliga poučila, že už proti světovému poháru nebude chtít hrát své zápasy, to je a zvlášť, kdyby to bylo v Evropě, jako to. Tuhle konfrontaci bych teda nikomu nepřál. Takže to jsou úpravy kalendářů, úpravy soutěží a nějaké ztráty, které musí někdo nahradit. Jo, a tohle do tohle NHL se samozřejmě nechce, protože ona to bere tak, že my určujeme pravidla, my bereme všechno. Jenomže tady, Liktardy, si myslím, že provedl ten manévr. S tím oddělením, tady v tomhle tom se nedohodneme, ale tady uh, Olympiáda, prostě to se pojďme dohonu, tam jsme, tam jsme blízko, tam se pojďme dohonu, nespojíme to. Takže uh, světový pohár, jak to vyhrásil Gary Batman, jak už jsem si přečetl, že to bude vražda pro mistrovství, to, to je nesmysl, to vůbec není na stole. A NHL se k tomu uh, vrátí možná v nějakém dalším vyjádření, někdy za půl roku, ale. Je to Na rozdíl od Olympijských her je to, je to fakt jako v hodně husté mlze. Tohle. To je ještě, tam nejsou dojednány ani základní jako obrysy nějaké dohody. Spadá do té mlhy taky trochu to, že se čeká na rozhodnutí ohledně Ruska, nebo to nemá vůbec žádnou? O Rusku se uvažovalo i teď, to měl být turnaj pěti ale NHL nakonec rozhodla, že to bude turnaj 4 bez nějakých dalších komentářů. Já jsem teda našel, nenašel, nenašel jste za Kynickou, já jsem k tomu Ej, nenašel už žádné komentáře, ale n, e, Rusko by dalo dohromady tým z NHL, ze zdrojů. Ze strany NHL ne, ale tardiv na tiskové konferenci odpovídal na dotaz ohledně Ruska. No tam... E, to byl zase trošku druhý pohled. Ale to je... No, povědějte, no. No a no, mohl bych to najít právě čeho se to týkalo. A no já myslím, který... že to bylo ale kvůli mistrovství se tam před tam se na mistrovství světa se účast Rusů a na všech světových šampionátech se účast Rusů posuzuje vždycky s dením, z eh, ročním, předstihem. takže teď ano, vlastně když vlastně kdy se o tomhle často. bavíme, hmm. tak teď se dolaďuje vlastně eh, nějaká dohoda o účasti Rusů na mistrovstvích světa 2025. Příští týden bude bude no už zasedání. ne? O příští až. Možná tento vlastně. Já myslím, že tento týden. Mm, tento že to, týden minulý příště, týden, ano, příští týden, ano, tento a, týden. A přesně říkal, že, že Takže se o tom bude debatovat a rozhodne se. J, já si myslím, že se tenhle týden rozhodne. Uh, už o účasti Rusů uh, na akcích IHF uh, v sezóně 2024-25. O téhle sezóně už není vůbec diskuze. Tam je to jasné. Uh, IHF uplatnila ten článek o bezpečnosti. Jinak to ani nejde kvůli pojistkám a kvůli smlouvám nemůže otevřeně říct, že to je kvůli ozbrojenému konfliktu na Ukrajině. A není to od IHF žádný albismus, je to, je to právně obhajitelné tvrzení a vyřazení Rusů a Bělorusů ze soutěží. Teď je ale zřejmé, že Bělorusové nebudou připuštěni do olympijské kvalifikace. To bude další důležitý bod, protože Rusové jsou stále, jejich místo na světovém žebříčku je vlastně zmraženo, oni dostávají každý rok ten stejný počet bodů, jakou měli před konfliktem, který zahájili, před tou agresí, kterou zahájili na Ukrajině. A čeká se, co bude, protože ten jejich návrat do, do světového hokeje nebude vůbec jednoduchý. Myslím si, že to bude dost komplikovaná operace, protože nebude dost dobře možné je zařadit do C nebo B skupiny. Oni budou muset z hlediska svého postavení ve světovém žebříčku dostat to místo v té elitní divizi mistrovství světa. Já si myslím, že to je i logické až k tomu jednou dojde. Teď je to úplně nemyslitelné, samozřejmě. Ovšem, pak je otázka, co z Bělorusy, kteří jsou tak jako na hraně, spíš pod a určitě jsou teda pod hranou olympijské kvalifikace, do které zřejmě nebudou připuštěni. Takže to bude první takový signál k tomu, co bude následovat. Ano, přesně to zmiňoval Tardy v právě na tiskové konferenci. Jak přistupovat k těmto dvěma zemím stejně, nebo to nejde. Prostě zkrátka no, to bude debata no, to na, bude, na, na, na výboru. To bude velice zajímavé, jak, jak se prosadí z přátelství pánů Lukašenka a Putina, těchto velkých hokejových fanoušků, jak se prosadí tady v této oblasti, kdy se bude s nimi jednat odděleně. A o nich se bude jednat odděleně. To bude zajímavé. Má to omezení startu pro Rusko končit jako prostým ukončením války, kdyby náhodou za půl roku skončila válka, tak najednou Rusko vezmeme. Nemá tam být přece to morální hledisko, na které by měla dbát jak NHL, tak Mezinárodní hokejová federace. I Německo nebylo připuštěno na Olympijské hry do Londýna 1948, tedy tři roky po válce, ale potom už samozřejmě došlo k tomu, k tomu návratu Němců pod Olympijskou vlajku. A je otázka, tady, tady se netrufám vůbec jako odhadovat. myslím že to bude rychleji. Já to řeknu trošku tvrdě, ale tohle není světová válka, takže ta karanténa nebude tak dlouhá. Ale nějaký čas na to, aby se urovnali vztahy mezi oběma zeměmi, až teda Rusové snad teda zmizí z Ukrajiny a z toho, co zabrali, tak uh, doufejme, že dojde k nějakému narovnání vztahů obou zemí a pak je možné uvažovat i po té diplomatické uh, cestě, o nějakém návratu Rusů nejenom do hokeje, ale i do ostatních sportů. Ale ten hokej je pro ně velice, velice citlivá záležitost. Tam oni to nesou asi nejhůř ze všech sportů. No, když se dívám do poznámek, tak jsme, nebo já jsem trochu vynechal ještě jedno téma, a to je arena v Miláně. Pro olympijské hry. A to už jsme 2026. probírali před těmi dvěma měsíci. Ano, myslím. ano. A, ale na té tisko, tiskové konferenci se opět vyjádřil Gary Batman na toto téma a, a schválně se ještě díval na uh, Tardifa, když uh, pronesl. Dostali jsme záruky, že arena bude připravená. Nemělo by to být uh, nic negativního směrem k olympijským hrám, spíš takový budíček pro organizátory. Uh, no, já jsem se díval na fotky vlastně ze září a ta ohgeová arena, tam jsou jenom postavené fakt základy, takže mm. jsem zvědavý, jak to chtějí zvládnout Italové a Batman spíš tak prohlásil to ve stylu dobře, my vám věříme, ale mm. když to nebude, tak bude asi je problém. Tak to je ten detail, na kterém by to ještě mohlo krachnout samozřejmě, ale já tomu moc nevěřím, já myslím, že tohle by byla taková ostuda pro ty organizátory kdyby to vlastně všichni se dohodli, celý svět by se vlastně sešel u toho stolu a řekl by si, ano, tady ustupujeme, tohle zařídíme, tohle platíme my, tohle toho, to, na tom netrváme. Všichni by v něčem jako ustoupili, všichni by něco garantovali. A pak by přišli Italové a řekli, hele, sorry, my nemáme tu halu. <laughs> to, by to, to, asi si, úplně neumě, to si neumě, ne, to si neumím <laughs> představit. To, to si myslím, že by jim nedovolila jako zase jejich určitá jako hrdost. To I kdyby tam měli pozvat dělníky z celého světa, aby to nějak dořešili, nevěřím tomu, že na tomhle se to jakoby pokazí, protože to by byla fakt mezinárodní ostuda, která by tu Olympiádu. To, to by nepřebylo nic. Je to takový pohodový národ, který má na všechno čas? No. Ale nakonec to zvládne. Nakonec to si myslím, že to stihnou. Já, co jsem byl na akcích v, Itálii, na mistrovství 194, s chodou okolností taky v Miláně, kde jsme hráli čtvrtfinále s Kanadou, tak všechno tam fungovalo víceméně dobře, v pořádku. Je to teda 30 let zpátky, ale neměl jsem pocit, že by to bylo zas tak jako úplně všechno jako na pohodu. A olympijské hry v Turíně byly velmi slušně zorganizované a to olympiko, tento paládium, v Turíně bylo, bylo, solidní, bylo menší teda, nebylo to, myslím si, na turnaj hráčů NHL to nebylo úplně, nebylo to úplně skvělé a druhá hala byla vysloveně jako provizorní, ale to bude asi stejné, to bude v tom Miláně, to bude velice podobné, že tam bude jedna velká hala, jedna trošičku taková jakoby temporary, že to bude taková dočasná hala, anebo hala, která prostě bude uspůsobená na hokej, No, a uh, já nevěřím tomu, že Italové tohleto si nechají utéct. To by byla. Ne, to, to by byla blamáž pro ně úplně jako. To by pak mohli tu Olympiádu uh, úplně zabalit. Nyní se podíváme na dotazy posluchačů. Petr Smiřický na Twitteru pod jedním z vašich příspěvků přemítal, jestli se příští rok uskuteční švédské hry v únorovém termínu, když by se měl v podobný čas hrát právě ten turnej čtyř zemí. Úplně v pohodě, protože to spolu nekoliduje z hlediska nominací. Švédové z NHL nepřijedou na švédské hry ani letos, ani příští rok a švedové z Evropy asi nebudou povoláni do akce NHL, takže... No ale mohli by. Ne, Nebo ne, ne. Ne, to vyloženě jenom ne když švédů je... Kolik je švedů v NHL? 90. je pravda, že se to naplní. ty, ti, tam dají, to, tam dají tři týmy a možná ještě naopak, že někteří hráči by teoreticky mohli... Ne, to, jako nesmysl samozřejmě přijet do Evropy, ale, ale to spolu vůbec jako ne, nekoliduje. Z hlediska hráčů to spolu jako, to si nepřekáží. Na Twitteru se jeden z uživatelů ptal, proč se buli přesněji debata expertů někdy vysílá živě a někdy ze záznamu. My máme tři druhy buli. Bully hokej živě, se z principu vysílá živě, byť někdy na programu ČT2, ale to je vlastně doprovodný program k televiznímu utkání, s tím, že tam je rychlý přísun záběrů a reportáží z dalších zápasů, to je fakt unikátní sportovní program. A v těch dnech, kdy nemáme možnost vysílat televizní utkání, tak máme zapovinnost vyrobit 30-minutový pořad, nejméně 30-minutový pořad. Řešíme to teda hodinovým, hodinovkou debat expertů. A když nemáme čas, nebo když ten čas buly je kvůli kolizím s dalšími sporty odsunut na pozdější dobu, tak vysíláme jenom buly souhrn na těch požadovaných 30 minut. Tak to bude i během některých zápasů playoff. A bude debata expertů jde vždycky živě na ČT Sport Plus, zhruba ve čtvrt na deset. My nikdy nejsme v těch čtvrt na deset připraveni, ale ČT Sport Plus ještě nemá úplně pevný jízdní řád, takže tam, když začneme ve 20, na 20 tak se snad s omluvou divákům nic hmm. nestane. A ta debata je A ta je dostupná živě na ČT Sport, plus, to znamená na e-vysílání, přesouváme tlačítka. Na, přes na HBBTV, na stránkách, na, stránkách, na všech aplikacích, kde, které no, nabízejí českou. českou televizi. A e, tahle debata je potom na ČT Sport vysílaná ze záznamu, někdy s půlhodinovým, někdy s hodinovým spožděním, bez, bez úprav. Takže ono vlastně to běží v režimu živě. Uh, už jsme si zvykli na to, vždycky režisér, dřív mě na to i upozorňoval, nebo Jirku Helcla, vždycky nám říkal: Pozor, Bacha, nemůžeme to zastavit. Jo. Což je vlastně sice jakoby jako na záznam, jo, na těch sítích, když se to přeruší, jak se nic neděje, ale tady to je jako na záznam, ale tím, jak se to vlastně technologicky vkládá do takzvaného Omneonu, což je zařízení, které to potom automaticky vsune do té reprízy, tak není možné říct: Je, já jsem to zkazil, sorry, začneme znova, jo. nebo tady to střihneme, jo? to nejde. Takže pro nás je to vlastně vždycky v režimu živě. V závěrečné rubrice vám nabízíme top 5 největších hvězd, které dosud neměly možnost startovat na Olympijských hrách a v Miláně budou v ideálním hokejovém věku. Jo, tak pozor, tam jsem asi nezachytil tu poslední informaci v ideálním hokejovém věku, ale každopádně to číslo můžeme pět. vypustit. Číslo 5 je pro mě Mikazy Mhm. Uh, pořád si myslím, že to je z těch švédských, cen... ja, jasně Nylanderové, vynikající William, jako opravdu výjimeční hráči ale pro mě ten Mika Zibanejat je typově ten centr, který je skvělý na obou koncích kluziště pro mě klíčový hráč, něco jako byl v minulosti Petr Forsberg pro, pro Švédy takže on je pro mě ten typ, který se určitě hodně těší na to, až své schopnosti bude moc dát, a všichni se těší je jeden z 50 hráčů, kteří jako by si zasloužili to umístění v té pětce. Ale pro mě osobně je to Mika Zibane. Na čtvrtém místě je David Pastrňák. Tady budu trochu patriot, ale kluk, který si myslím, že má opravdu velice silný vztah k téhle zemi, aniž by to musel dávat najevo nějakými okázalými gesty nebo projevy. Úplně stačí, že přijede a hraje za národní mužstvo, kdykoliv to bylo možné, tak to udělal na mistrovství světa tak David Pastrňák je ten hráč, který do té pětky pro mě bez pochyby patří. Číslo tři je, je, je asi nejlepší obránce současnosti, Kehl Makar. On hrál na mistrovství světa, ale nebo určitě na těch juniorských, ale, ale tohle je přesně pro něj ten jeden turnaj, který mu v té kariéře prostě bude chybět, pokud se to nepovede. Pokud by tam neměl z nějakých důvodů hrát. Číslo dvě je Quinn Hughes. O, mohl bych ukázat na těch Hughesů víc, mm -hmm. ale Quinn momentálně si myslím, že to je takový ten top hráč, na kterém to může hodně stát ta americká sestava. Vlastně má skvělou sezónu. A myslím si, že má předpoklady pro to, aby měl ještě lepší ty další dvě, které zbývají do olympijských her. No a číslo jedna, tam je to jasné, Conor David, Kdykoliv se zeptáte nějak party kluků, kým by chtěli být v, v hokejové budoucnosti, tak hodně z nich, i když jsme natáčeli třeba trénink ve Švédsku nebo ve Finsku, tak hodně těch kluků vám řekne, ne jméno z té země, ale řekne Conor McDavid. Ten hokejista je opravdu výjimečný, dokázal tu hru posunout. Možná tak, jako Usain Bolt běh na 100 metrů, že je opravdu v malinko v jiné kategorii, individuálně. Ale na rozdíl od běhu na 100 metrů hraje kolektivní sport, takže ne vždycky to jeho odskočené mistrovství, ty jeho dovednosti, které jsou teď i vlastně potvrzené při tom utkání věst, při tom víkendu věst, kdy teda měl to prvenství jednoznačné, v dovednostních soutěžích. Ne vždycky to vlastně stačí k vítězství mužstva, ale e, já si myslím, že on je symbol toho čekání. Už nám konečně dejte ten turnaj mm. a dejte mi možnost reprezentovat Kanadu a ne nějaký hybrid e, v nějakou sloučeninu, e, kterou jsem zatím měl možnost jedinou jako hrát na mezinárodní scéně. Takže Make David. A já si myslím, že zase pokud Edmonton neuspěje v prvním kole a poháru, nebo pokud se vůbec nedostane, tak si myslím, že Conor McDavid bude velmi, velmi, silně zvažovat, že pojede už letos na to mistrovství světa. Jako jeden z mnoha opravdu předních kanadských hokejistů, že, že, to, že to, jako bude i kvůli té olympiádě hodně zvažovat. Tak to je z dalšího dílu podcastu Hokej bez červené všechno. Všechny díly, včetně Hokej fokus podcastu, najdete na webu čtsport.cz, ve všech podcastových aplikacích nebo na YouTube. Mějte se fajn. Vzoru na švédské hry, třetí turnaj Juro uh, Euro Hockey Tour, o kterém jsme mluvili minulý týden a budeme o něm mluvit pravděpodobně ve 116. dílu Hokej bez červené. Mějte se krásně.